že v dnešním odpolední uvidíte ještě jednou děti z dětského centra Kamarád pod romským sdružením Indigo Děčín a svůj slib právě v tuto chvíli plním a proto vítám na pódiu děti, které vám v tuto chvíli zatančí country tanec a pod vedením paní Ilony Jirotkové a na závěr zatančí žák 2. třídy základní školy Boletice nad Labem tanec Michaela Jacksona. Takže myslím, že se máme všichni na co těšit. Přivítejte děti z Centra dětí a Kamarád pod vedením romského sdružení Indigo Děčín. Puste to. Ne, dvojku. With my banjo on my knee, I'm looking for sweet cowboy who can sing this song with me. Podání dětí Centra dětí Kamarád z romského sdružení Indigo Děčín.